Krásný večer, naši milí diváci. Dnes nás zaměstná David Icke a teorie reptiliánů. Prvním známým člověkem, který se reptiliány víc zabýval, byl ale v 90. letech především John Rhodes a Icke navázal na jeho myšlenky a rozvedl je. O co tedy jde a kdo reptiliáni jsou? Tvrdí se, že tyto bytosti jsou všude kolem nás a jde o rasu, jež se vyvíjela společně s tou naší. Další teorie zastává názor, že jde o zlé mimozemšťany ještěřího typu, jež zde vládnou po staletí nebo dokonce od počátku našich věků a my, lidská rasa, jsme jen jejich otroky. Tvůrce této teorie prohlašuje, že jde o rodové linie jak vládců, tak oligarchů, kteří si pokrevně předávají moc mezi sebou a ovládají tak světový řád mimo jiné tím, že vytváří a kontrolují média, vlády, armády, bankovní i obchodní sektor. Za zástupce těchto kříženců David Icke považuje většinu aristokracií i vládnoucí politiky, například George Washingtona, George W. Bushe nebo britskou královnu Alžbětu II. Tuto rasu také spojuje se vznikem skupiny iluminátů. Dokonce do těchto skupin reptiliánů prý patří i někteří známí zpěváci a herci z Hollywoodu. Jeho teorii jste konec konců mohli slyšet i v Praze na vlastní uši. V roce 2016 totiž naše hlavní město navštívil a přednášel tu o svých domněnkách v rámci svého turné i na konferenci. Údajní svědkové uvádí, že reptiliáni jsou většinou vysoké sportovní postavy, bez srsti, bez ocasí, pokrytí šupinami a odpovídající ještěří barvy ve spektru od hnědé po zelenou. Obličejem pak prý připomíná ještěra. Má svislé zorničky, velké oči, plochý nos a malé nebo nezřetelné uši. Tyto bytosti ale, aby nevyzradili svůj pravý zjev, údajně mají jakési maskovací zařízení, které z nich dělá na pohled normální lidi. Dámy a pánové, toto téma, stejně jako ilumináti jako takový, anebo ilumináti ve víře, bude mít víc částí, protože internet tímto tématem přímo přetéká. Dnes se ale podíváme na pár postav a nebo příkladů, kde prý byly tyto bytosti zachyceny kamerou nebo prý jim selhala maskovací technologie. Pojďme na to! Oh.
Dámy a pánové, doufáme, že jste se jako vždy bavili. Co myslíte? Opravdu je možné, že by se na Zemi nacházely takovéto bytosti? A co více, že jde o ty nejmocnější a nejznámější osobnosti světa? Nebo jde zase o jakousi z prstu vycucanou konspiraci? Jedno je jisté, David Icke se stal díky této konspiraci velice známým po celém světě. Jde to jen o senzaci nebo falzum? Posuďte sami, dámy a pánové. Jisté však je, že na toto téma budeme mluvit vícekrát. Těšíme se na vás jak jinak, nežli příští týden a mějte se krásně.